Pěkný den z Příbora. Dneska nemůžeme začít jinak než pozvánkami, konkrétně pozvánkami na první zářijový víkend do Příbora. Budeme vás zvát na sobotu 3. září, ale také na neděli 4. Na co konkrétně, to nám prozradí vedoucí odboru kultury a cestovního ruchu Městského úřadu v Příboře paní Iveta Busková. Já bych ráda pozvala všechny na sobotu na otevření kulturního domu Příbor a na neděli, kdy budeme slavit Dny evropského dědictví a výročí 765 let od založení města Příbora. Co konkrétně bude v onu sobotu? V sobotu se můžeme těšit od 13.30 na vystoupení příborských mažoretek a dechového orchestru mladých a od 14 hodin proběhne už to oficiální zahájení přestřižením pásky. Poté bude kulturní dům otevřen, budou tam probíhat různé workshopy, vystoupení, provazochodci, klauni, bude tam výstava historických fotografií, bude se tam promítat takový retrospektivní film o činnosti z kulturního domu od roku 1990 a o rekonstrukci kulturního domu. Ale ještě ten den není všechno, nás čeká ještě večerní program. Večerní program bude vystoupení Janka Ledeckého a to od 19 hodin. Tak to jsme měli sobotu, ale přichází neděle. V neděli se můžeme těšit na Dny evropského dědictví a to zahájením od 8 hodin muzejním tradičním ránem. Tentokrát to bude poeticky komponované na vystoupení harfy. Poté bude o 10.45 v městském parku zasazení pamětní lípy, a to u příležitosti dosažení titulu Historické město roku 2015. Ten hlavní program započne o 14 hodin na náměstí Zigmunda Freuda, a to slavnostní ceremonií. Dále bude následovat o 14.30 předání ocenění města panem starostou. A poté už bude ten oficiální program, kdy se můžeme těšit na různý průřez historickými okamžiky města Příbora. Můžeme se těšit na tradiční sokolníky, na katy, na rytíře a spoustu dalšího zábavného. My bychom možná měli připomenout, pro koho všechno je určen tento program. Program je určen samozřejmě pro celé rodiny, od dětí až po dospělé. Děti jako vždy mohou sbírat pečetní razítka, mohou soutěžit a dostanou za to malinkatou odměnu. Když to máme Dny evropského kulturního dědictví, v neděli 4. září budou otevřeny i památky. Jako každý rok při této příležitosti budou od 9 do 17 hodin otevřeny všechny příborské památky a budou také probíhat komentované prohlídky. Co věž farního kostela, na to se lidé hodně ptají. Věž farního kostela bude také samozřejmě zpřístupněna. Celkový program bude trvat přibližně do 21. hodiny, kdy ho ukončíme slavnostním průvodem s loučemi, které ten průvod byl opravdu nádherný v dubnu na památkách a sídlech, takže doporučuji. A třešinkou na dortu bude zakončení po té 21. hodině a to promítání na budovy na náměstí Zigmunda Freuda. Bude to takový historický filmeček, moc hezky, určitě doporučuji i pro děti, i když jdou na druhý den do školy, zkuste být trošičku zhovývavý a určitě zůstaňte, protože to bude stát za to. Tolik naše úvodní pozvánka do Příbora a my pokračujeme pozvánkami dalšími. Na historicky první setkání bývalých gymnazistů, tehdy i absolventů zemské reálky v roce 1953, byly pozvány maturitní ročníky 1912. Od té doby se abiturienti školy setkávají rok co rok. Nebude tomu jinak ani letos. Letos se ale mění termín. Setkání bylo z poslední srpnové soboty přesunuto na druhou sobotu zářijovou. Proto jste-li absolventy Masarykova gymnázia v Příboře a maturovali jste kdykoliv do roku 1966, a to včetně, udělejte si čas v sobotu 10. září. Mezi 8. a 10. hodinou si můžete prohlédnout školu. Úderem 10. se pak všichni setkáte v aule gymnázia, kde bude pro vás připraven program. Zhlédnete vystoupení žáků školy, zjistíte, co je nového na gymnáziu, co je nového v Příboře a podíváte se na časozběrný dokument o revitalizaci piaristických zahrad. Organizátoři i vystupující se na vás abiturienty těší. Je to neuvěřitelné, ale muzejní škola nejen pro seniory letos vstupuje v Příboře do svého 6. ročníku.
Po šesté pracovníci příbrské pobočky Muzea Novojičínska uspořádají sérii 11 přednášek z historie, archeologie, národopisu, biologie a také ochrany kulturního a přírodního dědictví. Budou zase jiné než předchozí léta. Zápis proběhne v pondělí 5. září od 8. hodiny raní a hned při zápisu bude potřeba zaplatit 250-korunové zápisné. Tak se stane přihláška do školy závaznou. Současně organizátoři budou přijímat přihlášky na muzejní výlet do Opavy a okolí. Uskuteční se 12. října. První dvouhodinová přednáška začne pro maximálně 55 přihlášených 26. září v 9 hodin v konferenčním sále piaristického kláštera. Nyní informace pro všechny, kteří mají srdce na pravém místě. Pracovnice odboru kultury s vedoucí Ivetou Buskovou už v loni uvažovali o možnosti vyhlásit v Příboře veřejnou sbírku, která by pomohla konkrétní osobě. A tak letos oslovili všechny příborské školy a vybrali Adama. Adamovi, kdysi zdravému a aktivnímu chlapečkovi, který rád hrál basketbal, byla diagnostikována zákeřná nemoc, nádor na mozku. Dnes je Adamovi 14 let. Adam i jeho rodina dělají, co mohou, z nepřízní osudu se perou, jak jen to nejlépe jde. Není to ale vůbec snadné a to ani z pohledu finančního. A tak Adamovi můžete pomoci i vy. Sběrné pokladničky, ty se pečetily na městském úřadě na konci července, jsou umístěny do 11. září tohoto roku v informačním centru, to je přízemí radnice. 4. září během dnů Evropského kulturního dědictví bude pokladnička ve stánku města. Sbírka vyvrcholí o pouti 11. září na koncertě skupiny Tap Tap. Výtěžek bude použit na zaplacení Adamových lázní, na léčebné výdaje a na asistenta na doučování. V Příboře jde o první sbírku, kterou město chce pomoci konkrétní osobě, ale podle pořadatelek určitě ne poslední. Někdy totiž i málo může pro druhého znamenat velice mnoho. Město Příbor 2. července 2016 vzpomínalo na hudebníka a dirigenta Ludvíka Demla, který by právě v ten den oslavil 80. narozeniny. Vzpomínka započala vernisáží fotografií, po ní následoval dvouhodinový koncert Dechového orchestru Mladých Příbor spolu s vystoupením příborských mažoretek. Bývalí i současní členové Dechového orchestru Mladých, přátelé a rodina Ludvíka Demla se 2. července nejdříve sešla v patře piaristického kláštera v chodbě městské knihovny. Důvod byl zřejmý. Výstava snímků, mapujících hudební život Ludvíka Demla a vývoj Dechového orchestru Mladých. Orchestru, který hudebník založil v 70. letech minulého století. Když jsem se dozvěděla, že Dechový orchestr Mladých pod vedením pana Ivo Lacného bude pořádat vzpomínkový koncert, tak jsem si řekla, že by bylo hezké, kdyby v parku se dostalo na výstavu několika fotek, takových vzpomínkových, kde by si bývali členové, kteří dneska jistě přijedou na koncert, kde by si mohli zavzpomínat. A tak jsme začali vybírat fotky, nejdříve jich bylo 20, pak jich bylo 30, pak bylo, jak tady Simona vzpomínala na vernisáži, ty 3 krabice. No a protože to bylo na naše síly, tak jsme si řekli, že ten, kdo by nám mohl pomoct, protože je odborník na slovo v zlatých, tak to je Stáňa. Co mám říkat? Fotek. Za 40 roků fotek, takže bylo třeba to nějak rozstřídit, rozlišit. Nešlo tady dát úplně všechno. Takže tematicky ty nejdůležitější okamžiky, festivaly, soutěže, soustředění, no a nádherné vzpomínky. Všecko se mi to vybavilo, takže jsem pečila, ale dali jsme to dokupy. Vernisáž uvedla dlouholetá členka orchestru Simona Macková. Ta mnohé fotky už měla před 10 až 15 lety v rukou. Tenkrát z nich dělala malou výstavu k výročí orchestru. Vlastně ty fotky celou dobu byly ve skříni a teď vlastně, když jsem to viděla zpětně, tak jsem se velmi bavila i nad kronikou, kterou jsem měla doma, která je vlastně mapuje prvních 10 let orchestru, a dneska to vidím tady a je to super, protože když vidím všechny ty nadšené výrazy, je, tam jsem já a tam si ty a tak je to perfektní vzpomínka. A opravdu hodně se vzpomínalo. Zavzpomínali jsme si na ty
koncerty, samozřejmě mi proběhlo hlavou i ta džina, ty zkoušky, kdy nás cepoval, aby ten výkon byl co nejlepší, no a co k tomu víc dodat, no. Spousta krásných vzpomínek na kamarády a na zájezdy a na veškeré zážitky na nich. Tak já bych akorát chtěl říct, že jsme to vlastně tady začali s kolegama v tom roce v 10 lidech, jsme začali hrát s Šlípanenky Silnici, dali jsme to dohromady, víceméně jsme chodili na hodiny hudební výchovy k němu a on řekl, že teda uděláme dechovku, tak jsme se sešli a postavili jsme to v tom roce 72 nebo kdy to bylo, 3. Myslím si, že to bylo správné k výročí Ludvíka Demla, jeho 80, nedožitých 80 nám a byla to, je to krásná vzpomínka na pana dirigenta, zažil jsem s ním spoustu krásných chvíl i tvrdých chvíl a dodnes jsem mu vděčný, že mě přivedl k muzice prakticky. Člověk zaspomínal na to, že to, jestli je to vůbec pravda, protože my jsme toho prožili tolik a když člověk nevidí ty fotografie a najednou prostě uvidí a připomene si tu situaci, tak se do ní úplně dostane a za to jsem strašně vděčná, že jsme měli možnost prostě toho tolik prožít, procestovat a stalo to za to ta dřina. Já mám ke každé fotce v podstatě nějakou vzpomínku, co se stalo, kdo udělal nějaký přestupek nebo co se opravdu podařilo. A je to takové prostě, jak říkali kamarádi, kde bychom byli, kdyby jsme nehráli. Já nad některýma fotkama jsem pravda uronila slzičku, protože jsem si vzpomněla na spoustu věcí, které jsme prožili s tatínkem, s orchestrem. A tady se mi strašně líbí, jak se všichni dívají a všichni si ukazují, kde jsou. A já myslím, že hodně budeme vzpomínat dneska. Já jsem si prohlédla výstavu, na kterou jsem se velmi těšila a jako mám spoustu úžasných dojmů a hlavně se mi vybavila velká spousta vzpomínek z našich koncertů, z našich zájezdů, z našich soustředění, vzpomínka na staré přátele, které třeba už dneska nevidím nebo nejsme s nimi v kontaktu. A přemýšlela jsem vlastně o tom, jak velice celé mé působení v orchestru ovlivnilo můj život v tom pozitivním slova smyslu a za to jsem strašně moc panu Demlovi vděčná. V 78. přišel k nám domů a říká, vycení na mě zuby. Vycenila jsem a Strizluďa říká, já potřebuji hornistu, beru tě. A tím to začalo. Víte, když se řekne pan Deml, tak já si myslím, že všichni lidé, kteří ho zažili při té muzikantské práci, tak všechny lidi začne spojovat taková jako jedna myšlenka, jako by, že to byl dobrý člověk. A já si vzpomínám, že on i v takových těch svých vypjatých situacích, kdy prostě už chtěl z nás vydolovat to všechno, co prostě v nás je, tak občas použil takovou větu. Muzikant nesmí být žádný blbec. A tím jsme prostě tak nějak zihli a pokračovali jsme dál v tom, co on prostě chtěl. No. A tak jsme fungovali dál. Tak je to zvláštní pocit, když se diriguje víc muzikantů. A je to vždycky pocit krásný. Ludvík Demel se výrazně podílel na rozvoji hudebního života ve městě. Zemřel náhle 10. dubna 2015. Je to takový zvláštní pocit, protože my jsme vlastně spolu před jeho smrtí těsně mluvili. Já jsem 7 hodin večer, jsme se rozloučili a vlastně za chvilku na to tady nebyl. Takže opravdu byl to takový zvláštní pocit dneska. Mnohé z hudebního života Ludvíka Demla zaznělo nejen na vernisáži výstavy, ale i přímo na slavnostním koncertě Týžden v městském parku. Pocit mám z toho nádherný, protože je to vlastně oslava člověka, který by dnes
měl vlastně 80 let, nedožil se jich, bohužel. A musím říct, že jemu patří dík za to, že mladou generaci, kterou vidím, ale která byla i postupně od těch let, od začátku Dechového orchestru mladých, vedl je jednak hudebně, vedl je, naznačoval jim směr života a někteří jsou dneska profesionálové. Takže myslím si, že to pokračování jeho je a je v těchto lidech. A to je to krásné. Zazněly skladby starší i novější. Já jsem řekl těm nejstarším, aby sáhli do archivu a aby prostě vybrali skladby. Oni vyhrali asi 25, no a potom jsem už z toho udělal výběr já, protože byly tam skladby, které bychom asi nenacvičili z časových důvodů, ne protože orchestr na to nemá, ale cvičit koncert na 1. května a za 2 měsíce tady toto prostě to bychom nedali. Takže já jsem do toho potom zasáhl a vybral jsem tyto skladby, které jsme dneska hráli. Publiku vyprávěli, vzpomínali a zároveň moderovali Iva Bukovianová a Simona Macková. Je to něco úžasného. Já jsem ani nemůžu mluvit, jak mě to sebralo už od té 1 hodiny, kdy vlastně i starší se sešli na hřbitově, tam zahráli. Krásná výstava, to je úžasné, co ta Taňa dokázala a vůbec by. A tady toto, to je vzpomínky, které tam vlastně průběžně, tak jak to bylo, bylo úžasné. Ludvík Demel patří mezi významné osobnosti města Příbora. V letošním roce si Příbor díky dotaci Moravskoslezského kraje na projekt Zapoznání historie města Příbora připomněl i další významné osobnosti, psychoanalytika Zygmunda Freuda a letce Oldřicha Helmu. Já bych vás chtěl všechny pozdravit a zvlášť bych chtěl pozdravit ty, kteří tady byli první v těch orchestrech. Je jich tady hodně, už jsem se s některými pozdravil. Tak jsem rád, že se opět setkáme a že znovu potvrdíme to, že Příbor byl a bude město dobré a kvalitní hudby. Jedna z ulic v Příboře nese jméno Oldřicha Helmy. Letos uplynulo 100 let od jeho narození a 75 let od jeho úmrtí. Oldřich Helma se narodil v roce 1916 v Příboře a zemřel v bombardéru Wellington v Anglii v hrabství Wiltshire 2. července 1941. O životě muže, který toužil létat, hovořil 30. června v piaristickém klášteře Ladislav Jerguš. Ladislav Jerguš na začátku přednášky uvedl posluchače do období před druhou světovou válkou, do roku 1935, kdy tehdejší představitelé Československa reagovali na rozpínavost Německa vyhlášením celostátní akce 1000 nových pilotů na obranu republiky. Jedním z pilotů, kteří se účastnili intenzivního leteckého výcviku, byl i příborský Oldřich Helma. Vyučený zámečník, automechanik, začínal létat v hanáckém aeroklubu v Olomouci. Vojnu absolvoval u pluku tamtéž. V roce 1938 byl jmenován pilotem letcem. Všichni, kteří 30. června do kláštera dorazili, se dozvěděli, jak Oldřich Helma doputoval do Francie, jak se mu dařilo jako francouzskému vojenskému pilotovi ve funkci desátníka, jak se později dostal do Anglie, kterých bitev se jako nejmladší kapitán 311. bombardovací perutě účastnil. Jako pilot této perutě britského královského letectva také zahynul. Zahynul při návratu z bombardování německých pozic ve francouzském Cherbourgu nešťastnou náhodou. Byl sestřelen britským stíhačem. Oldřich Helma je pohřben na hřbitově v Salisbury. Jeho jméno je uvedeno i na pomníku padlých letců, členů hanáckého aeroklubu na Olomouckém hřbitově, pak také v Příboře na několika místech, na regionálním památníku letců Moravskoslezského kraje, to je MiG-15, na památníku obětem války u základní školy Jičínské, na desce obětí války na Radnici a také na desce rodinného hrobu na Novém hřbitově v Příboře. Rodina se také povídání o svém předkovi účastnila. No, já si myslím, že všechno bylo fakticky správně a že vlastně pan Jerguš se k tomu postavil zodpovědně. Že jo, jako, já si myslím, že to bylo dobré. Bych chtěla poděkovat za to, že se to uskutečnilo, taková vzpomínková akce krásná. Jsme hrdí na to, že vlastně to můj prastric byl.
Díky rodině si posluchači mohli prohlédnout řadu fotografií i exponátů patřících Oldřichu Halmovi a mapujících jeho mladý život. Po setkání v klášteře většina účastníků přednášky využila možnosti prohlédnout si výstavu v muzeu a pamětní síni Zikmunda Freuda v Příboře věnovanou letcům, 8. stíhacímu a 1. dopravnímu pluku. Výstavou zájemce provedl pan Jaroslav Janečka. Přišel i Václav Langer z Kopřivnice, autor almanachu příslušníků Československého zahraničního vojska let 1939 až 1945 z území Novojčínska a řada dalších lidí. Pocit je velmi pozitivní, protože se konečně nezapomíná na tyto lidi. Byli to obyčejní lidé, kteří chtěli bránit naši vlast a měli tu možnost a využili ji a zaplatili na to životem, ale bohužel po válce se na ně zapomínalo. My jsme se o nich neučili, což byla velká škoda, tak aspoň teďka splácíme dluh. Akce proběhla v rámci projektu Za poznáním historie města Příbora, který je financován z rozpočtu Moravskoslezského kraje. 15. července si přišla do zahrad piaristického kláštera přibližně 100 posluchačů poslechnout sonety Williama Shakespearea, velikána světové literatury i dramatu, od jehož úmrtí uplynulo v dubnu 400 let. Romanticky laděný shakespearovský podvečer se sonety a hudbou v piaristických zahradách v Příboře připravili příznivci amatérského divadla z Příbora a také okolí. Pořad zahájil úvodním slovem o velikánovi světové literatury, pak minutou ticha za tragicky zemřela ve francouzském Nice a následně 1. sonetem starosta Příbora Bohuslav Majer. Následovaly další sonety s tématy lásky v každé podobě a v každém čase, sonety hovořící o vztazích, kráse a její pomíjivosti, o stáří a mládí, o mysli a duši. Shakespeareovým sonety si vybírali sami přednášející Petra Stodůlková, Iveta Šitovancová, Barbora Sklenovská, Petr Fiala, Richard Pělucha, Richard David a Mořic Jurečka. Ten byl také iniciátorem podvečera s poezií. Vedla ho k tomu myšlenka Jaromíra Kostelníka založit v Příboře novou divadelní scénu. Já už se asi víc jak 15 let věnuji amatérskému divadlu ve Štramberku a protože jsem z historie věděl, že v Příboře divadelní amatérské ochotnické umění existovalo, tak jsem si říkal, udělej něco pro to, aby to vzniklo. Buď takovou jiskrou, třeba tady je spoustu lidí, ve kterých to dříme a nemají třeba odvahu, mají tipec vystoupit a tak dále. Dejme jim šanci, zkusme to. Jestli se nám to podaří nebo ne, ukáže čas, ale to byl ten první impuls prostě dát svým přátelům, našim občanům, dětem, mládeži, lidem tu možnost, aby tady něco vzniklo a navázali jsme na to, co tady existovalo už v 19. století, ve 20. století mnozí z nás. Se to ještě pamatují, co tady samozřejmě v nedávné době dělal i pan Kostelník, jehož práce si velice cením a co dělá třeba i Loutkové divadlo, ale skutečně tak to živé, divadelní, lidové, ochotnické umění tady chybí, tak mi napadl takový počin a protože Shakespeare letos slaví sice smutné výročí od úmrtí 400 let, tak jsem říkal, to je možné ten okamžik, zkusme to a uvidíme. Zahradou se též linula renesanční a barokní hudba v podání kytarového kvarteta pod vedením Jiřího Čtvrtka. Shakespeareovský večer byl pro všechny, kteří v onom studeném letním dni do zahrad přišli, příjemným zážitkem. Kdyby tohle měl být základ nového příborského divadelního spolku, proč ne? Chcete-li se stát součástí Příborského divadla i vy, přihlaste se v kulturním domě u pracovnic odboru kultury a cestovního ruchu. Přátelé a příznivci amatérského divadelního umění pořádali romantický večer se sonety ve spolupráci právě s tímto odborem. První ročník 48 cyklistů, druhý ročník 53 cyklistů, třetí, zatím poslední ročník 64 cyklistů. To je stručná rekapitulace počtu účastníků příborského Sokolšlapu, akce tělocvičné jednoty Sokol. Příští rok by organizátoři rádi přivítali třeba i 100 těch, kteří rádi šlapou do pedálu. Připraveni na ně budou stejně jako letos. Třetí ročník Sokolšlapu v Příboře organizoval tým tělocvičné jednoty Sokola za finanční podpory města a sponzorů. Pořadatelé změnili oproti předchozím ročníkům termín konání své poměrně nové akce ze září na 25. červen.
Postupně ten den dorazil na start do areálu Sokolovny za pěkného letního počasí 64 cyklistů. Máme celkem 7 tras. Ta nejmín náročná pro děti je na Orinoco anebo kolem Boroveckých rybníků. Nejnáročnější je na Lysou horu a druhá v podstatě nejnáročnější je na Velký Javorník, kterou jsme letos přidali, protože bylo to zájem. Takže na výběr měl skutečně každý, zdatnější i ten méně zdatný. No, my si nemůžeme vybrat jinou trasu jak na Lysou horu, protože pan Kajman, ten by nám dal za uši, kdybychom si vybrali něco kratšího. No a chceme si to vzít ještě přes Bílý kříž, tak jako pokaždé, a vrátíme se zpátky ve večerních hodinách. Na Lysou nakonec jelo 8 cyklistů, z toho 2 ženy. Na cyklový let se Sokolem se vydali i rodiny s dětmi. Protože už jsme to jeli loni a chtěli jsme si to letos zopakovat a třeba jinou trasu si dát. Která to nakonec byla? Teďka jsme se dohadovali a asi to vyjde na ten Brušpek. Těšíš se? Jo. Představte si, že 4letý Míša nebyl nejmladším účastníkem Sokol šlapu. Nejmladší se stala teprve 10měsíční Ellen. A trasa okolo vodní nádrže Brušperk s 23 účastníky se stala nakonec nejoblíbenější. Nejstaršímu cyklistovi bylo 66 let a nejvzdálenější dorazili z Ostravy. Všichni sportovci zaplatili startovné 40 korun, to bylo slosovatelné, a navíc dostali 20-korunovou poukázku na občerstvení. Mohli ji využít během odpoledního a večerního posezení v areálu Sokolovny. Hrála country hudba, podával se guláš, maso, langoše, trnčky, klobásky, vegetariánský boršč. Nabídka velmi bohatá a bez front. Příští rok se Sokol šlap opět uskuteční v červnu. Milovníci cyklistiky a také vy ostatní, například milovníci příjemného posezení, počítejte s tím. Ještě informace ke kinematografu Bratří Čadíků. Hostoval v Příboře 11. až 14. srpna a vybralo se necelých 8 tisíc korun. Oproti loňským 25 tisícům to bylo málo, ale v porovnání s jinými městy letos je to pěkný průměr. Organizátoři všem, kteří přišli a přispěli, děkují. To je všechno, já se s vámi těším na setkání o prvním zářijovém víkendu buď v nově otevřeném kulturním domě, nebo u programu na náměstí, anebo také na viděnou u našich pořadů z Příbora. Myslete na to, že jízda autem není počítačová hra, ve které se vybouráte a můžete začít znovu. Ve skutečnosti máte život jen jeden. Dlouhé hodiny za volantem jsou zátěží jak pro tělo, tak pro psychiku. Úspěch cesty, váš život i zdraví vašich spolujezdců závisí na vašem těle a mozku, na jeho reakcích a reflexech. Proto se plně soustřeďte na jízdu, nepřeceňujte své možnosti, dodržujte pitný režim a pokud pociťujete únavu, zastavte a odpočiňte si. Mějte na paměti. Mozek se věnuje řízení a ruce patří na volant. Policie České republiky.